je to dávno pryč. Ale čas to ještě nesrovnal, do hrobu mě nedohnal, a tak zkouším svůj vnitřní klid hrát. Z cigaret je dým, sedím uprostřed pokoje, dávno mi došly náboje, zbyl jen jeden a ten nepustí. Pomůžu si sám, i když jsem jak bíč, s praskou duší, kam kutálím se, vážně netuším. Zbyl tu jenom prach a propálený díry v roletách, tak tomu říkám flám. Sedím tu s flaškou činzána a ty už dávno provdána, pro ty slzy skoro nevidím. Tak tedy zůstávám a za tu radost do rána, jak černý klapky pijám, možná tak jednou z dřeviní. Já mám strašnou žízeň, úplně hroznou. Jak dromedá. Dáme si herbatku. Herbatku? To nemůže být herbatka, to musí být herbatka. To už náhodou vím. Tak co si zahrajem? Co si mám zahrát? Pěsníku, pěsonku, do kochání, nějakou do kochání. Ne, počkej, počkej, jak se, já jsem to tady někde viděl. To tady někde měl na zemi. Tohle třeba. Ne, to jsem hrál vlastně, nebo ne, já nevím.